Ahoj lidi, já vás vítám u mého dalšího videa ke hře Euro Truck Simulator 2. Takže v minulém díle, nebo to bylo spíš takovýto informační video, jak jsem tam řekl, tak by mi měl přijít ten volant dneska je úterý, takže by mi měl přijít už dneska. A my se vydáme teda jet s tímhle kamionem, mám rozdělanou zásilku. Hrál jsem za kamerou, už jsem dal další úroveň. Zvýšilo se mi hodnocení, myslím, jestli jsem to neměl stejný. Ještě tady kouknu. Jo, tady. Tady to jsem měl. A teď jedu spray do brda, tady to všechno můžete přečíst. Naftu, spray do brda, středa, dokdy to mám jakoby dovíst. Je 20. Jo, a 6 000 něco za to dostanu. Takže já už jsem tam zastavil, protože jsem musel odejít. Akorát nevím, jestli to teď budu mít dobře nastavený, snad mi bude fungovat joystick. Tak. Vidíte, takhle to vezu. Aha, za mnou je pěkná kolonka. Se dá bakrát větší hlasitost. To se mě baví, protože já jsem tu hru hrál, přestala mě bavit. A potom jsem jí zase začal hrát. Přidal jsem si k tomu joystick. A teďka mě baví hodně moc víc. A zjistil jsem, že na displeji vedle, jak mám jakoby ten bodík andělkovej na té palubní desce, tak napravo od něj taková ta červená tabulka, že se dá přepínat. Se to tam má hejbat, jo. A benzín je tam vidět. A omlouvám se, že neumím moc řadit. Ale baví mě to a snažím se to učit furt jako víc a víc. Ze začátku to bylo ještě větší katastrofa než teď. Mám danou přivodovku sekvenční. A mám to tak trošku přeházený. Ten joystick jsem nakonec na internetu našel, takže ho máte v popisku videa u minulého videa a možná ho dám i sem pod to, ale jenom možná. Pardon. Já mám teďko nějaký laky. Já kouknu se na mapu, abyste viděli, kam jedu. Takže jel jsem z Brna. Tady odsaď od Travily něco. Mám prozkoumáno 7,70%, to je hodně málo. Ježiš, nejedeme do Pískovny, tam to nemám rád. Tam se stalo už několik failů. Takže až dojedeme do Prahy, ne, tady ta cesta, ta je nejhorší. To prostě nesnáším. Tak a jeden. Ještě bychom měli jet 3 hodiny 36 minut, měli bychom tam přijet zhruba v 10 hodin ve středu. A ještě zbývá 218 km. A jestli nevíte, kde to čtu, tak je to v pravý dolní tabulce u té GPS navigace. Tak pod tím, počkat, já vám ukážu přesně kde. Tady to můžete přečíst. Tady je, v kolik bychom tam měli přibližně přijet. Tady, jak daleko pojedeme a tady, kolik nám zbývá, než tam dojedeme. Jinak, jdou si připínat zrcátka, takhle. Ale já si nechávám jenom tamto, protože se nechci otáčet, jak mám ten joystick, tak fakt jsem prostě pořád držím tou rukou ten joystick.
Tak v dnešním díle si dáme nejspíš asi jenom jednu jízdu. Já vůbec nevím teď, jak dlouho natáčíme. Já si to musím totiž jakoby stopovat, aby se věděl, jak dlouho. A mimochodem před chvílí jsem vstal, takže jsem ještě trošku rozespali. Je 6:57. Zbudila mě SMS-ka. Ale ne. Počkejte, já to tady nechám na tempovat. Upravím si sluchátka. Dobrý. Stejně tam byl furt tempat. Tak. Dělej, jeď. Přejedeme sem. Se mi strašně líbí ty zvuky kamionu. Tak, jeď. A už jsme u Prahy, konečně. Ježiš. Ještě ne. Teď. Zrovna ty blinkery. Tak ty mám daný na joysticku, pohled kamery. Mám taky danou na joysticku. A pak tam mám ještě daný dálkový a to je všechno snad. Ježíš, já mám teď strašný lagy, vůbec nevím proč. Víte, jako by to zase podřvalo, že jsem tam nezařadil nahoru. A ještě docela blbý, že kamiony mají 12 rychlostí, takže já neumím se řazovat. Nebo podřazovat, nebo jak se to správně říká, tak já vlastně vždycky, když chci seřadit, školkátka tady je 80, jo. Tak když chci seřadit, tak mi to prostě nejde, protože musím zastavit, všechno to seřadit dolů a pak zase se rozjet. Ale tak jeď. Ne, vytáhni odsud. Mám málo FPS, to je špatný. Ale ty laky mě docela štvou. Už se těším vážně na ten volat, protože jak takhle klikám na tuto, tak je to strašně nepřesný. Ne, teď až jsme u Prahy. Předtím jsme byli tady a to si myslel, že už jsme tam, ale my jsme teprve tady u Prahy. No a my jedeme tady do té blbý pískovny sem. Tak, zpět.
110. Tady je blbý taky, že je omezovač jenom na to. Na 100, teda ne na 100, na 90. Jsem přehnal na 180. No vidíte, a teď musím se řadit dolů. A všechny ty rychlosti dávat nahoru. Jinak rychlosti, jak řadí, můžete vidět vpravo na tom červeném displeji. Tam je přeskakují ty čísla, anebo nahoře nad navigací. Tady jsem měl zatočit, sakra, nedávám pozor teď. No vidíte, a tady to se mi stává pořád. No říkám, bez té páky prostě to by mě ta hra nebavila, protože to je úplně o ničem. Se rozlížet nebudu, kašlu na ně. Už tak přibrzdí. Tak už mi brali tady to a teďko nás čeká tady ta strašná cesta. A dobrý je, že tady jde nastavit rádio jako třeba Evropa 2 frekvence nebo něco takového, anebo si tam můžete dát vlastní písničky, které máte stažený z internetu. Tak je dobrý. Já vám můžu ukázat tady. Prostě máte takhle. Ale já spíš používám víc to rádio. Protože ty písničky pak se vám furt dávají dokola, to mě štve. No i když v rádiu taky dávají prostě furt to stejný, jakoby přehrávají. Vidíte, takhle to mám nastavený na tom joysticku, prostě můžu blikat. Tak je dělá. Kolene. To je taková smůla, že chytím zase vlak, jo. Tak už odjel, jo. A to furt nechávám do těch vysokých otáček, vůbec nevím proč. A už na navigaci vidím cíl, ale tam bude za dlouho. Na další koleje. Za co? Doufám, že už to přejel, jinak ho zabiju. Jinak tady ten díl označí už jakoby jako druhý. A moje videa můžete vidět i v HDčku. A u toho minulého videa jsem si všiml, že jsem měl prostě jakoby nějak malou obrazovku, i kámoš mi to řekl, jako malý rozlišení toho na obrazovku. Tak.
Tady si nechám dálkový, tady nemám koho potkat. A s tím rozlišením, tak to tam nějak zkusím pořešit. Ale jestli to nenajdu, tak se za to moc omlouvám. No vidíte, tohle mě nejvíc štve. A teď, když se řadím, tak mi to zastaví už úplně. Takže já musím zastavit. Ale to se mi stalo tady to, jako i bez té páky řadicí, že prostě... A už tak bude... Je to vlastně pískovna, takže... Já ji nemám rád, protože tam je to takový blbý terén, tam prostě... Písčitej, jak nečekané. To už je dělé. Doufám, že dobře slyšíte zvuky. Protože jsem to musel stišit, jinak byste slyšeli jenom ty zvuky, ale mě. No vidíte, to mi nejde se řadit, je zas lag. Je to lagy, nějak do příštího dílu pořeším. Už jedem na písku, tady jsem neviděl, když jsem to úplně poprvé, že to tady tolik louže reálně. A kamion skončil na boku, takže doufám, že se mi to nestane teďko to stejný, to snad ne. Tak, kolik je? Tak, už se mi to rozsvítilo, ta mapka. Teďko už by měla být vidět líp. No, teďko můžete vidět tu mapu, jak tam jsou dělaný ty cesty. Aby to takhle snad tudy nejdu musíme celý obět, pak se tady otočit a zaparkovat to. Jo, a tady hodně zpomalím. Jinak tady u těch kamionů, jako u těch nových, oproti tomu minulýmu dílu, se mi toho líbí. Hodně víc, než u těch prvních. Je to rozhodně víc promakaný a všechno tam je prostě lebecký. Moc se mi ta hra líbí a... Tak vidíte tady. Nemůžu tam najet takhle, musím se celý obrátit. Tak. Tak v dnešním díle nemusíme co mít, koukejte jak promakali. Ježiš, to jsme. Tak. Jsou tady strašně svek písničky, prostě to úplně nejvíc. Tak, máme hodně větší úroveň, jako by teď. Pokračovat. Vynikající, to je fakt jako super. Máme už 71 000 a ještě vám ukážu, který kamion si plánuju koupit, takže dáme zakoupit taháč. Klikneme sem, ještě do vybraného prodejce, ano. Tak, a teďko dělej, načti se, dělej. A konečně. Asi tenhle si koupím, vím, že obyčejný, nemusíte to prosím vás nějak komentovat. Ale je dobrý, že ten kamion z
si můžete udělat klidně pak tenhle nebo úplně jiný, protože všechno jde vylepšit a to vám klidně ukážu jak. Dáte konfigurace tahače a tady to všechno vylepšíte. Vidíte, třeba si změníte tu sluneční clonu, všechno si tam změníte. Kliky u dveří, chromovaný, nalakovaný. No, kola si můžete změnit a kola fakt úplně zbytečný. Hele, on nám jde koupit kryt, tak ten si teda koupím, až ho budu kupovat tenhle kamion, ale rozhodně si na něj dám tuhle barvu, protože ta se mi hodně moc líbí. A jestli to půjde od úrovně 8, to už bych měl mít peníze, tak si dám střechu, že bude vyvýšená. Měla by být XL, pak ještě XXL. A mělo by to pak vypadat asi takhle. Takže by ten kamion měl vypadat jednou tak líp. Nevím, jestli tady to je XL nebo XXL, to fakt nevím. Tak já tady ten díl už ukončím a u dalšího dílu čau čau.